Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem je opět po skoro měsíci pan expert, odborník Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, přeji dobrý večer a vítejte opět po čase na vlnách studia Beta Svobodného rádia. Dobrý večer, jsem rád, že jsem tady. Já taky. Pane Štěpáne, já jsem se evropských voleb nezúčastnil. Můžete tedy komentovat ty výsledky s nadhledem? Nemáte na tom žádný osobní zájem. Jak podle vás, nebo co byste řekl hlavního k těmto evropským volbám? No, já bych řekl, že prohráli všichni, to znamená prohrála pětikolka, prohrála v podstatě i ta opozice, protože pětikolka, zejména co se týče Pirátů a Stanu, totální katastrofa, že jo? To znamená, a je to velmi dobrý komentář, jsem tomu čet, kdy oni říkají, všimněte si, strany, které chtěly Green Deal, euro a migraci, propadly. Piráti a Stan. A ty se hálili do vlajek EU a já nevím co. A strany, které byly proti migraci, proti euru a proti Green Dealu, tak vyhrály. A to je ANO, to je vlastně stačilo a to jsou právě i ty motoristi. Jo? To znamená, tyto strany vlastně, ty všechny měly tyto tři body ve svém programu. Takže z tohohle pohledu je to pro opozici dobro, protože vlastně z 21 europoslanců, když bychom to brali programově, což je pro mě nejdůležitější, pouze 7 je, podporuje Green Deal, euro a migraci. A my musíme donutit jednak se podívat na těch 7 poslanců a sledovat je a otravovat jim život, pokud možno každodenně, ať nám to pan Niedermayer vysvětlí, jaký je přínos Green Dealu a tak dále. Jo. Takže jít po těch, který tedy jako takto se hlásí k takovýmhle zrůdným cílům. A potom tedy jde o to si ohlídat těch 14, jestli to, co naslibovali, budou opravdu plnit. Já na to mám jeden krásný vtip, můžu to říct? Ano. Pepíček se ptá tatínka, tati, co jsou to volby? A tatínek odpovídá, to je, když se lidé rozhodují, kdo je bude dalších pár let obelhávat. Pepíček se zamyslí a říká, aha, tak proto se vždycky po volbách všichni nestačí divit. No, takže jestli to bude tak, že jako Petr Fiala úmyslně nasliboval, když věděl, že udělá pravý opak, tak teď uvidíme zejména u strany ANO, jak to bude s jejich poslanci. Já věřím, že Ivan David třeba a tak dále, to jako těch pár dalších, některých teda, tak jako nějak to slovo bude držet a hájit svoje. Ale u těch poslanců ANO, to je ta většina, že jo, těch poslanců, těch 7, co mají, tak tam to bude asi rozhodující pro to, jaký názor bude mít Česká republika. A vezměme si, že ten, kdo schválil Green Deal v Evropské unii, byl Andrej Babiš. Ano, ano. A teďka vlastně ANO před volbama úplně otočilo a bylo proti Green Dealu. No tak dobrý, tak se vykoupili a teď jsem zvědav na její poslance, a to bychom je měli sledovat, dát si všichni za cíl, teda sledovat, jak hlasují od začátku už. No, protože v těch ostatních státech Evropské unie to dopadlo mnohem lépe, viz třeba Francie nebo i Německo, dokonce ve Francii, že Macron musí vypsat předčasné volby. Ano. Takže my jsme na tom teoreticky nejhůře, ale prakticky, když bychom vzali, že třeba i to ANO je opozice, tak z hlediska těch cílů našeho jasamu, protože my jsme taky do těch voleb nějak nešli i proto, že tak nějak jsme to nechtěli moc tříštit a tak jsme právě podpořili těch 5 vybraných jedinců, což byl právě Ivan David, teda s panem Urbanem z SPD a potom Petr Bureš, jo, tam z toho stačil Jan Dejsek a ta Jarmila Dubravská, že jo, tak
kterých jako bereme, že jsou jaký spolehliví. Že z našeho pohledu, tak jak jsme to udělali, tu strategii podpořit někoho, kdo šanci má, což v obou případech teda se událo, že to stačilo, má docela dost, mělo docela dost velkou podporu. A horší je to u SPD, kde já osobně tomu moc nerozumím, kdy ještě den, dva před volbama měli 10-12% a najednou během jednoho dne po namáhavém sčítání, jak psali v novinách, je to po 6%, ale to už je zase druhá otázka. Já jsem o tom, pane Štěpáne, hovořil s několika členy volební komise a jeden mi dokonce volal do vysílání a řekl jasně, že si to ohlídal, ofotil a potom se podíval na ten Český statistický úřad, na ten, nebo ústav, na ten jejich okrsek a přesně to bylo stejně spočítané, tak jak to tam spočítal, jak si to ofotil, tak přesně tak to bylo uvedené v tom statistickém ústavu. Já se domnívám, že ten úbytek těch voličů SPD byl v první řadě chybně zvolenou strategií. Podívejte se na Šlachtu. Šlachta kandidoval z posledního místa, aby naplnili kandidátku, takže ten věděl, že tam nechce. Nebo že tam se tam nedostane. Nicméně on se upozadil a vystupoval ten Filip Turek. A ten tahnul lidi. Za prvé uchopil velmi důležitý téma spalovací motory. Ty se dostýkají téměř každého. Za druhé, byl to automobilový závodník, který si vyzkoušel je v jedničku. Kolik takových u nás je? Táhne mladé lidi. A za třetí, to byli ženský, který v tom viděli macho. Chlap jako Dolph Lundgren ho připomínali k němu. Jo? A tady SPD dalo jako volebního lídra velice kultivovaného, vzdělaného, chytrého pana Petra Macha, ale působil jako leklá ryba. Jo? V podstatě on nebyl vůbec vidět. Takže tam jsem čekám, nebo to tvrdím, že je zásadní chyba, kterou udělali SPD. Nicméně zaplať pánbu, že se tam dostal aspoň Ivan David. Ale co říkáte na to, a pro mě to je, pane Štěpáne, strašně veliký překvapení, že po tom všem, co předváděla paní Danuše Nerudová ze STANu, taky tam ty lidi zvolili. To naprosto nechápu. Co no, teď jsme u toho, že tam nechápeme víc věcí, jak se tam mohl dostat pan Niedermayer. No, ano. Já myslím, že s ním může souhlasit tak 0,1% lidí v tomhle státě. No. To je takový podivný, mě na tom dost varuje, že právě to SPD mělo 10-12% hlasů pořád a den před volbama to takhle kleslo po 6%. To je, a za další dva dny před volbama se objevil průzkum a přesně na procento ty volby dopadly. Jak to mohli vědět skoro dva dny před? Dva dny pořád to bylo, že bylo třeba ano, 31%, spolu 24 nebo 22 a najednou 28%, ano, 26. A takhle přesně to bylo dva dny před? Ano. Mně, já prostě nevěřím těm volbám a myslím si, že to může být Praha 4, Praha 6, kde teda se ty výsledky vzhledem k obrovskému počtu voličů, tak tam se něco může dít. Jako já bych řekl, že může být, že řada voličů ani neví, že volila, jo? Jako něco takového, jo? Protože je to divný. A je to divný i na té paně Nerudové a právě tomu panu Niedermayerovi a jiným, jo? Farský. No, Farský a podobně, jo? To je degenerace společnosti, jo? Ty lidi už dávno měli být pryč, jako, jo? Jeden skandál za druhým, inteligence nebudu komentovat, jo? Vystupování tragédie, jo? Ano, ano. Tak ano. Jako, co tohle je? Tak buď jsme tak hloupý národ, když já jsem se díval třeba i na ty výsledky Prahy, anebo Říčany, kde bydlím, že tam jako vyhrálo ANO a spolu, no tak Říčany jsou docela bohatá oblast, jo, tady na jich od Prahy, takže ty lidi na to koukají asi jinak,
Ale právě mě jeden právník říkal, nediv se tý Praze. Tady je spousta, bych řekl, neziskovek, který jsou k ničemu, ale dobře placený. Tady je spousta státních úředníků, kteří jsou úplně k ničemu. Hmm. Jako čím jich je víc, tak tím hůř na úřadech něco vyřídíte. No a ty všichni museli volit právě to Spolu a tak dále v té Praze. Jo? Tak jestli tady jsou všechny ty centrální úřady a máme 10x víc úředníků než stejně velké Švýcarsko, no tak to jsou zaručení voliči. Že? Ano. Takže může být, že i tohle tam hrálo, ale já stejně si myslím, že tento výsledek už neodpovídá, když to člověk vidí, jaká je nálada i mezi lidmi. Nemluvím i mimo Prahu, to už je úplně jasný, tam už je to tak 90 nebo 80 k 20 neprospěch této vlády a těch vládních stran. Ale i v té Praze už je taky vidět ten odklon a i v těch středních Čechách, jo. Takže já myslím, že ta panická hrůza, která teďka je, že proč to ANO, které odsouhlasilo Green Deal, najednou je proti. Mm-hmm. Je to populistická strana, která chce vyhrát a naslibuje cokoliv, ale co udělá, může být pravý opak. Může to být druhý Fiala. Přesně, uvidím, musíme se k tomu správně musíme je sledovat a v podstatě já tady budu mít v pondělí Ivana Davida, takže já mu řeknu, aby se na to hlasování podíval a aby to potom, jestli to stihne, protože tam bude sám, bude mít hrozně moc práce, tak aby nás informoval. No ale my se na to můžeme podívat, protože se to dá dohledat na internetu. To vše, veškeré hlasování v Evropském parlamentu. No mě taky zarazila ještě jedna věc a to, že Piráti jsou v podstatě na ústupu. Bohužel tyhle ty volby ukázaly, že i SPD nemá na růžích usláno. Musí zásadně změnit svoji politiku. Ale, že oni jsou tak bezostyšní, že mají jednoho europoslance, to je ta paní Gregorová, která tam už byla, mají 4 poslance ve sněmovně, z toho mají 3 ministři. A přesto si dovolí toho neúspěšného kandidáta Kolaju, jednička, navrhovat na eurokomisaře za Českou republiku. Co na to říkáte? Pak se dostaneme k dalším jménům. No tak, jako Piráti, když se bavíme o extremistických stranách, no tak to je typický případ. Když se podíváte, to jsou skutečné perly v tom jejich volebním programu. Volební právo 16 let, lidi nad 70 pomalu zastřelit, zabít, že jo, přibravit lidi o domy, jo, a to je drogy povolit, nejlépe, aby bylo možné i na školách si koupit drogy, jo, pohlaví nejlépe 150, to je vůbec nejlepší, jo, a to je prostě jedna perla za druhou. No a samozřejmě k tomu je vítaná migrace, jo, a všechny tyhle věci, euro, teď víme, jaký to euro je riziko, jo. Když bychom tady měli euro, tak to je nástroj, kterými nás můžou připravit o všechny peníze. To není jenom to, že jestli to je výhodný, nevýhodný, obchodně. Tady to je velmi nebezpečný nástroj v rukou někoho. Kdo to euro ovládá, tak se můžeme divit, teda, co se může stát s našimi penězmi. Takže proto to byla jedna z priorit jako toho našeho Jasanu, kdy jako tohle je skutečně dobře, že ale vidíte ty strany, že to taky hodně vymýšlíme, zejména ten Green Deal jsme podali jako dost podrobně mnohokrát, že jaká spousta názorů, mimo jiný, je to zákaz spalovacích motorů, to je přeci Green Deal. Mm-hmm. I to je jeden z těch cílů Green Dealu. Jo? Takže ten Green Deal je ta šířka, která nás má připravit, má udělat ty 15-minutový města, že budeme chodit jenom 15 minut od baráku kvůli uhlíkový stropě, že nám budeme platit emise z domu. A já jsem teďka moc zvědav, a to je to podstatný, když tam máme těch 14 poslanců, jestli oni vytvoří takový nějaký klub programový, který si dá za cíl bez ohledu na to, odkud kdo je zvolil a jak, protože nějaké rozložení pravá, levá, na to už zapomeňme, to už neexistuje. Ano. To je pase, to už se musíme bavit
kdo je pro Green Deal, kdo je proti a takovéhle věci, tak co kdyby se dali dohromady, vytvořili nějaký klub a začali toto společně prosazovat v tom Evropském parlamentu, kdy těch je 14. Tak je k tomu vyzvěme, ať to dělají. To by museli, jo, takže... to by museli dělat v rámci těch svých frakcí. No, no to je ono právě, že jo, no ale stejně jako tak, i když jsou v těch frakcích, tak stejně by se měli združit neformálně do tohohle a dát společné cíle, co budou třeba v těch frakcích podporovat, prosazovat a tak dále, jo, pak by to mělo smysl. Takže právě to vybrat z toho jenom spalovací motory, to jako je jedna sice důležitá věc, ale víme už, že tak dobrý spalovací motory nebudou, takže nebudou elektromobily, nikdo je nechce. Víme, jaké všechny nedostatky mají, jo, aspoň nějakou dobu, než se to nějakým způsobem vychytá všechny ty vady, to je z několik let nebo desítek let, že jo. Ale co dalšího ještě odbourají? Oni by teď by měli v rámci toho Green Dealu si říct, a Green Deal je, proč oni byli proti? Ať řeknou konkrétně, co jim vadí na Green Deal. Likvidace zemědělství, to je Green Deal. Likvidace energetiky, to je Green Deal. Likvidace ekonomiky, to je Green Deal. Jo? Jedno za druhým, to všechno je Green Deal. Jo? Takže mě by teďka zajímalo, když teda takhle obecně se vyslovovali, jak jsou proti, jak to teď budou prosazovat. Já bych ještě dodal, zbavení soukromého majetku, to je taky Green Deal. Ano, ano. Jo, protože já jsem nedávno četl, pane Štěpáne, že někde zdražili teda ten daň z nemovitosti šíleným způsobem a třeba na Zlínsku, ale četl jsem odborníka, to je jenom první krok. Ty daně za ty nemovitosti se budou zvedat tak dlouho, až ty lidi je nebudou moci zaplatit a přijdou o ty nemovitosti. A to je taky Green Deal. No jistě. Navíc... No teď k tomu, když si vemete, že mít nejvyšší ceny energií nebo výrazně vyšší než ve všech ostatních státech, minimálně TV4 a dalších, tak prostě to je taky to, co lidé platí a budou platit čím dál víc. Jo? Ano. Takže to je jako zvyšování všelijakých dalších daní, poplatků. Teď si vemte to zdražování vlaků. Jak může České dráhy, když mají rekordní zisk v roce 2023, zvýšit ceny jízdního až o 50%? Kdo jim tohle dovolil v tom 100% státního podniku? No to je taky schválně likvidační. Jo, to vám taky pomůže, že přijdete o baráky. Jo, protože prostě do práce asi musíte jezdit, nemůžete si to odpustit. A když se podíváte, někdo jede pár stanic a platí za to 100 už dneska, no tak já si myslím, to je taky to naše téma, že chceme, aby se ty ceny jízdního snížily na polovit, že proto není žádný důvod. Jo. Tak uvidíme. No těch nástrojů je opravdu mnoho a teď by bylo dobrý, kdyby oni místo toho, že budou jásat nad tím, že jsou v Europarlamentu, aby si rozebrali, co je to Green Deal a jak budou ty jednotky. To znamená podle mě jediný jednoduchý řešení. Zrušit Green Deal jako celek a je to vyřízený. Proč ne? Tak jako ho přijali, tak ať někdo řekne, jak nám Green Deal pomohl, už taky nějakou dobu, jak v praxi funguje. A když nám to nepomohlo a není na to žádná studie, nejsou žádné výsledky, které by prokazovaly, třeba si vezmeme Green Deal, jsou taky fotovoltaické elektrárny, ten známý příklad, že to Německo, který má 70% elektřiny z fotovoltaiky, tak má největší emise v historii. Škodlivých látek. Protože málo svítil sluníčko. Co je to? No. Já jsem četl, že mi svítil málo sluníčko a proto to dohánějí znovu obnovenými uhelnými elektrárnami. No jasně. Jo, takže, protože jádro si zlikvidovali, takže to je celkem jasný. Ale on ten Green Deal, a to by taky měli ti poslanci v tom Evropském parlamentu zohlednit, tak to je také i snaha o zrušení plateb v hotovosti. Protože nic není lehčího, než ovládání lidí přes počítač, že mu zablokujou kartu a ten člověk cípne hlady. Jo, to je taky další velmi, velmi důležitá věc a to je taky Green Deal. No,
Jo, takže... Já myslím, to je zase už to je to WHO a všechny ty další instituce, které tady jsou, které vlastně doplňují Evropskou unii a vymýšlejí právě takové ty směrnice, které vlastně nám ničí všechno. Když si to vemete, tak Green Deal je pro mě teda taky hrůza, když už pominu to, že se nesmí obdělávat pole a že se nesmí orat pole. Když se neorají pole, tak potom chybí v půdě půda a my potom jsme bez vody. A oni vám nařídí, že nesmíte orat tu půdu. Musíte udržovat ladem, jo? To znamená, to je prostě Green Deal. A to další, že teda oni kácejí lesy, aby tam postavili větrné elektrárny, které jsou úplně k ničemu. Ano, ano, ano. Takže vlastně ty lesy, které to je vlastně přirozená zásobárna kyslíku, vlastně udržuje v atmosféře příznivé chladné počasí, udržuje déšť, že jo, v oblacích, tak tohle všechno má být zničeno, aby se vybudovaly větrné elektrárny. To je Green Deal taky, ano, jo. Ano. To je to děsivý, že to zasahuje i tu vodu, zasahuje i ty lesy, to znamená všechno, co potřebujeme k životu, plus zákaz produkce domácích potravin. Všechno z dovozu. Ano, oni chtějí zakázat, tak oni už zakázali hlubokou orbu. No, jasně. Ti naši předkové asi dobře věděli, proč to dělají. No, samozřejmě. A ty děti moc dobře vědí, proč to zakazují. Protože no, jistě. To je právě ten Green Deal, ano. To je prostě zločinecký nástroj, to je prostě něco šíleného, strašlivě nebezpečného. A myslím, že je dobře, že asi jsme byli hodně na čele toho vysvětlování po odborné stránce, co to ten Green Deal je a jaký nástroje všechny to obsahuje a jaký důsledky budou na průmysl, na lidi, na zemědělství, na všechno, že teda aspoň se povedlo, i když třeba to využijou, zneužijou k tomu, aby se dostali k moci, takže aspoň se povedlo, že i taková strana jako ANO si to dala jako prioritu, boj proti Green Dealu. A teď jsem na ně zvědav, teď by mělo být, až se bude dělat nějaká koalice, připravovat a mělo by být třeba tak, jak se říká, ANO se spojí, se stačilo a možná i s motoristama, i když motoristi, já si myslím, ty si budou vybírat mezi Fialou a mezi právě Babišem a budou licitovat, zvyšovat svoji cenu. Já je nepovažuji za nějakou stranu, která něco přinese. Ne. Já ji považuji za tu stranu. To je přesně, jako bych řekl, jako v tom vtipu, a když si vemete, že tam vlastně je i, jak jsem, ta přísaha, nebo jak se jmenuje, že jo? Ano, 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 přísaha. No, no tak, když to byla strana, která vždycky vystupuje jenom před volbama minulejma, na objednávku organizovaná opozice. No a teď se k ním přidali motoristi, je to podle mě taky organizovaná opozice. Tady čeká největší zradu. Ano, já taky. U této strany čekám pravý opak než prosazování těch cílů. A jsem zvědav, ty lidi, kteří je volili, tak by se měli veřejně omluvit za půl roku, za rok, veřejně poslat dopisy všude a začít něco dělat, aby ta strana třeba zmizela ze scény. Protože já opravdu tuhle stranu nemusím, protože to jejich vystupování populistický, jako falešný a já myslím, že vůbec nebudou tyhle ty tři cíle prosazovat. Nebudou, nebudou. Takže jako, když se chtějí spojit s ODS, tak jak můžou jít proti těmhle cílu? Jak vůbec o tom můžou uvažovat? No, protože to je přece zásadní rozpor s ODS. Ale oni vědí moc dobře, podívejte se. Oni šli cestou Fialy. Fiala nasliboval lidem hory s horákama, nesplnil z toho vůbec nic, dělal pravý opak. Proč by to nedělali oni, ti motoristé s tou přísahou? No a spolíhají na krátkou paměť a na to, že se tady uklidí za velký peníze na 5 let do Brusele a už o nich nikdo nikdy neuslyší, jako to bylo se všema našema poslancema výjima Ivana Davida. Nebyli vůbec slyšet. No jistě. Já jsem taky, ale pane Štěpáne, doufal, že dojde ke změně vedení Evropské komise. Ale
velice uspěla v Itálii Giorgia Meloni, která dostala, ona to je Aspen Institute a podporovatelka války na Ukrajině, ona dostala 35 mandátů, takže je velmi silná a ona se netají tím, že se kamarádí s Ursulou von der Leyen. A já jsem si dneska přečetl, že to vypadá velice rychle, že se dohodli už ty partaje, že tam bude předsedkyně stále ta Ursula von der Leyen, i když má ten průser s tím Pfizerem, jo, tu korupci, že tam bude předseda té rady, takže tam bude nově jediný chlap, a to je bývalý premiér Portugalska, který musel při předčasných volbách jít do Kelu, protože se na něj provalila korupce, tak ten tam bude dělat předsedu Rady Evropy. Předsedkyní pro zahraniční politiku bude stále ta Malťanka, která je, řekl bych, taková podržtaška Uršuly, a mezinárodní politiku bude určovat nově premiérka estonská, Kajsa, nebo tak nějak, já nevím, jak se jmenuje, která je jasně fašistická, která jasně říká, že je potřeba vyslat vojska NATO i z jejich Estonska do Ruské federace a rozpoutat třetí světovou válku, tak takovéhle by mělo být složení vedení Evropy. A já jsem si maně vzpomněl na Jaloise Jiráska, jeho pověsti, staré pověsti české, a na to, co říkal ten vladyka při soudu Libuše. Běda mužům, kterým žena vládne. A tady vládnou tři ženský Evropě. Podle toho to taky vypadá. No, když k tomu přidáte ty naše, které se prosazují, no, tak to je opravdu sbírka motýlů, jo? Ano, ano. To teda opravdu. Takže já tady nevidím šanci na změnu. A já jsem tolik doufal, že se změní, aspoň něco nezmění. Ale zeptám se vás takhle, pane Štěpáne. Já jsem dostal názor, taky měl názor jeden náš posluchač, že přišlo zhruba 30% lidí, kdyby přišlo 40% lidí k volbám, mohlo to jít jinak. Já jsem říkal, 10% lidí nic nezmění. Aby došlo ke změně toho volebního výsledku, muselo by přijít těm k volbám minimálně 65% lidí. To je ti, kteří ignorují ty volby evropské, nesouhlasí s vládou, ale nesouhlasí s Evropskou unií a proto nechodí k volbám. Pak by se to mohlo něco změnit. Ale 10%, kdyby přišlo místo 30-40%, to by na výsledku vůbec nic nezměnilo. Myslíte si, že by to mohlo být jinak, než jsem říkal? Ne, to asi ne. Ono, když se díváme na ty výsledky, tak v Evropské unii údajně přišlo volit 51%, jo, voličů. Ano. A včera to je něco mezi těma 35-40, jestli jsem dobře četl, teda, co je vlastně pravda. Nejdřív říkali kolem 30, pak to nějak zvýšili na 38. A to jenom vidíte ten nezájem těch voličů včera o ty věci, když tohle byla taková první příležitost, třeba ne něco změnit úplně, ale dát najevo vůbec ten nesouhlas s Green Dealem a se vším. Jo, tak to v podstatě dali, kdybych tak řekl, jo, jestliže ano, opozice a všechny ty strany to si dali na papír, tak třeba jo, ale to je strašně málo, jo, tam skutečně to chtělo, aby jako odešli skutečně takový ty poslanci, kteří likvidují vlastně Českou republiku, odkývají úplně všechno, jo. A takže to je... Když teda, jenom když jste říkal tady, jak to vypadá, tak v Evropské unii máme 720 poslanců. Abyste získal většinu v Evropském parlamentu, musíte jí mít 361 křesel. Aha. Ale ty zástupci takových těch, že, tak jak jste říkal, že když mají 200 mandátů z těch 720, tak tady je 500 křesel,
jo, a stačí jim jenom 361, aby si tam dělali, co chtěli, takže tam můžou si dát do čela fašisty, kdejaké kriminálníky, zloděje, podvodníky a všechno, žalované mnohonásobně, budou si dělat, co chtějí. Jo? A jenom teda si myslím, že takhle taky možná došlo k tomu, že bylo důležité, kdo ty hlasy sčítal, jo? Důležitější, než kdo volil, jo? Že i to je možný, já už nevěřím ničemu, tady ani v Evropské unii, takže, ale ta nespokojenost přeci neodpovídá tomu, že z těch 720 jenom nějakých 200 zástupců Evropského parlamentu je proti těm věcem, co jsme se bavili, proti tomu Green Dealu a tak dále. Jo. To je mnohem víc, když se podíváte jako na to, tak jako na to, co z těch jednotlivých států je slyšet, to je mnohem víc lidí, to je určitě přes 50%, to je 60%, 70%, u nás třeba to bude 50%, nebude to míň. Problém je v tom, že ty lidé, hlavně u nás, když se bavíme, proč to tak dopadlo, oni už dávno jsou na naší straně, chtějí změnu, už dávno, ale nepůjdou k volbám, protože se bojí, nepůjdou prostě k volbám, budou sedět doma, jo, a to je ten problém, že tímhletím vlastně si říkají o to, aby přišli o ty domy, aby měli zákaz vycházení, já nevím co všechno, aby přišli o auta, jo, a tak dále, jo, s těma spalovacími motory, všechno, aby o to přišli. Takže, aby o všechno přišli a aby se prosazovali další a další nástroje, to je prostě jedno za druhým. Také jsem slyšel, že už teda ve hře je taky WHO, které navrhuje, ano, že ti, kteří nejsou očkovaní, tak nebudou moc vyjíždět za hranice, že Evropská unie bude rozhodovat jako celek, to znamená, že udělá evropskou mobilizaci, ano, a může poslat vojáky z celé Evropy do války. Ano. A to jsou takové skryté hrozby, které byly utajené před volbama. Vlastně se to omezilo jenom na to, co víceméně schválili v podstatě téměř všechny státy, to je právě ten Green Deal, migrace a to euro, co je nejvíc patrné, ale nikdo neřeší to, co se chystá, co už také bylo schválené, nebo nemůžeme to ještě schválit, protože by nás nezvolili, počkejte po volbách, my to schválíme. Tohle, o čem jsem mluvil. Jo? No právě, my už jsme o tom tady hovořili, jenomže my jsme hlasem volajícím na poušti. Tam byl velkým propagátorem té evropské armády, která by byla podřízena Evropské komisi, nikoli v národním státům, tak to byl Macron. Macron teď v podstatě vypadl, protože utrpěl drtivou porážku, možná i proto, že on před volbami neuváženě prohlásil, že pošle své vojáky do Ukrajiny, na Ukrajinu do toho mlýnku na maso. Možná i proto prohrál, ale jinak ta snaha vytvoření nejenom evropské armády, ale i evropských policejních složek, které by byly nadřazeny těm národním, to všechno na stole je, na tom se pracuje. Oni si to ti lidé nechtějí uvědomit. No, je to tak, no. Já nevím, jako co s tím, teda my se nějak asi budeme taky bavit, jestli ten Jasan už nebude více vystupovat s těma věcma. Vysloveně to už to beru takový, že prostě takový ty nám dávat otázky těm našim státníkům, vládě, chodit před tu vládu, před úřad prezidenta, prezident Pavel byl největší propagátor eura. Myslíte, že teď bude propagovat euro? Na rok zaleze. Bude chtít vyhrát další volby. Ale přitom víme, co on je zač. Ano, ano, víme. Jo? On prostě je pro euro. On je pro Green Deal. On je pro všechno zlo. Ano. Jako jo, takže jako všichni tyhle lidi, včetně, uvidíte, jak teď otočí Piráti, už nebudou milovat Green Deal, ale nic proti tomu neudělají, aby se zrušil, neudělají nic, ale budou mluvit. Jo, to je jako zrovna tak stán. Protože ty chytřejší strany, jako ta ODS právě a
KDUČ a tak dále, tak ty vlastně ty jako zabodovali a nějakým způsobem ty svoje, i když to ODS má, samotný ODS má jenom 3 poslance. To je celkem nic, že jo. Takže jako teprve v té pětikolce jich máte 7, no? Nebo 6. Ano, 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 7. A, 7, no. Takže jako opravdu ta situace je taková trošku nepřehledná, ale hodně nám nahrává, vytvořilo nám prostor pro to, abychom se daleko více než dřív zorganizovali a teď se jich ptali, byli jste zvolený, máte to ve volebním programu, výborně. Tak nám řekněte, jak to budete prosazovat v tom Evropském parlamentu. A takhle se jich zeptat. S těmahle nadpisama chodit po ulicích, posílat všechno, jo. Prostě chce to být aktivní i v tomto směru. No. Takže jako víte, opravdu teda je to k zamyšlení, že nějaké to největší zlo zatím bylo odloženo. To je i to, že vlastně WHO, nebo ta Světová zdravotnická organizace po Česku, měla právo podle toho návrhu jejich, a Evropská unie byla určitě pro, že prostě řeknou, že budeme očkovaní, oni rozhodnou, kdy a čím budeme očkovaní. Jo, a když víme, jaké byly pochybnosti o tom v době covidu, co vlastně v těch dávkách bylo, jaký vážný nemoci, spousta lidí, který znám, říkají, já to mám po covidu. A to je prostě srdce, mozek, jo, vnitřní orgány, chodit nemůžou a to jsou tak neuvěřitelné druhy nemocí, který oni mají a říká, já to mám přesně po té injekci, no, do té a do té doby se mi to a do té doby jsem byl zdravý a běhal jsem a sportoval a nic. Hmm. A najednou tohle. Jo, to jako, když toto člověk veme v úvahu, tak tady ta situace je strašně nebezpečná, že fakt budeme muset teďka udělat, vytvořit takovou etapu 2, kdy dejme tomu, budeme respektovat výsledky těch voleb, když by bylo dobrý skutečně to prověřit, jestli to opravdu nebylo zmanipulované. To já vím, že dejme tomu v tisících okrescích je to v pořádku. Jo? Nebo mnoha, 95%. Ale je to v pořádku v těch nejvýznamnějších, je to na Praze 6 a je to na Praze 4. Víte, jaké byly ty pochybnosti, když teda byla volba prezidenta. Andrej Babiš, stoupali mu hlasy, pak se to nějak zadrhlo a začaly mu ubejvat hlasy a začaly přibývat Pavlovi. To není možný ani teoreticky. No, právě ano. Teď se vám nemůžou ubejvat hlasy. Ale oni ubejvali a hodně. Závěrečný minuty, hodiny, kdy končili volby. A teď se chudáci zase nemohli dopočítat. Bylo to strašně složitý, to, co počítali. Co na tom bylo složitý? Jako, jo? To tedy nevím. Takže museli to udělat tak, aby to vyšlo, jak oni potřebují, i když si nemohli dovolit to otočit tak, aby vyhrála pětikolka. No, jistě, to už jako asi by bylo trochu moc. Já myslím, že tam je chladný kalkul, umění, bych řekl, takového možného, že teda v krocích, jak nás likvidují, každý rok nám připraví nějaké nařízení, směrnici, něco, která nás likviduje. Jo, jeden rok nebudeme moc orat půdu, druhý rok nebudeme pěstovat slepice, třetí rok budeme mít platit emisní povolenky z domu a to bude každý rok něco, čtvrtý a každý rok zvýšej daň nějaký, když bude odpor proti daní z nemovitosti, tak šáhnu na energie nebo na nějaký poplatky uvalí za všechno, jo, mnohonásobně. Takhle to mají na programu, je to cílený program, to ano, je úplně jasný. Jako, jo. Je to cílený program, protože my jsme určení v podstatě k likvidaci a ta Evropská komise jde přesně za tím cílem, který byl nastíněný už před mnoha lety, a to je vytvoření Evropských spojených států, kde by nikým nevolená komise, protože jestliže tam člověk nebyl zvolený do toho europarlamentu a přesto se může stát komisařem, přesto se může stát šéfem Evropské unie, aniž by prošel volbami, jako je to u Lejnové. Jo, neprošla žádnými volbami a je tam 5 let předsedkyně a bude znova. Jo. No tak, jak by mohly ty Evropské spojené státy vypadat? No
ty východní země by byly vydrancované, tady by byla poušť, my bychom byli vyměněni a tady by k nám bylo podle Kalergiho to hnědé obyvatelstvo. A podívejte se, jak to vypadá u toho, vůbec s tímhletím problémem v Evropě. Teď nemáte den, jeden jediný den, aby se něco v Evropě, nějaká vražda původního evropského obyvatele nestala. Už to berou normálně ti lidé. To je přesně krok po kroku nás tady chtějí likvidovat. A ti lidé si to nechtějí uvědomit a nepřišli k těm volbám. No, je to tak, že člověk je nucený se teda dívat kolem sebe. A když se podívám, že zase včera nejezdili od nás vlaky na Prahu, protože někdo skočil pod vlak. Mě by zajímala statistika, kolik u nás za ten loňský rok, nebo těch 6 měsíců, dá se říct už polovina letošního roku, bylo spáchaných sebevražd. O kolik stoupl výskyt těžkých nemocí všeho druhu. Když mě říká jedna kolegyně, byla psychiatrický léčebně, protože už to nevydržá, ty tlaky ze všech stran, už si to moc brala, tak říká, to je plno mladých lidí a vzdělaných lidí. Jo? To je nacpaný těmahle lidma. Takže ten výsledek všech těchto akcí je, že vlastně my, u nás se bude prudce zvyšovat počet mrtvých, počet těžce nemocných, jo? Počet psychicky nemocných, počet sebevrat, to poroste geometrickou řadou. A to je zase výsledek, dá se říct, všech těch nástrojů, včetně toho Green Dealu. Jo? A té hrozby, když už jsme měli hrozbu teroristického útoku tady, no to je taky uměle vyvolané. To já myslím, že žádná hrozba nebyla, že tady musí vytvořit atmosféru, tady z nás musí udělat nějaký takový Kosovo nebo něco takového, ve které se budou vyskutovat běžně vraždy, běžně teroristické útoky a takovéhle věci, které u nás nikdy nebyly. Jo, že toto všechno se chystá. Je to naplánováno a běží to podle programu. Stejně jako ten pokus o zabití to premiéra Fica. Že jo. Jako skutečně to je prostě, to byla taková náhoda, že byl to někdo takovej, nebo to bylo na objednávku. Jo. V té souvislosti toho, co se všechno děje, tak si člověk musí opravdu položit, jestli to je náhoda. A také, jestli se to nebude opakovat, jestli on je tak nepohodlný, že se to nepovedlo na poprvé, tak to bude. Teď víme u těch prezidentů, jako byl De Gaulle a tak dále, kolik těch atentátů na ně bylo spácháno. Ano, ano, ano. Když se stal nepohodlný. Takže toto možná čeká naše státníky, kteří zrovna nejsou poplatní všem těm globalistickým cílům a nemluvme o Evropské unii, ta už neexistuje. Žádná Evropská unie už není. To je prostě, to je globalistická organizace pro prosazování zájmu určitých lobbystických skupin organizované přes ty nejbohatší lidi, přes banky a tak dále. Jo? Takže žádná Evropská unie není, to jsou jenom loutky. A jistě, to, jsou, s tím už taky musíme počítat, když někdo říká, vystupme z Evropské unie. Ježišmarja, žádná není už. Jo? No, pojďme se bavit o tom, ať oni to změní v Evropské unii. Oni nic nezmění, protože to dostali příkazem. To oni nevymýšlí, že jo. No, když to člověk slyší, jak se hlasuje v Evropském parlamentu a vůbec v Evropské unii, nějaký tam nachrlí třeba i stovky stránek a do druhého dne to musí přečíst a odhlasovat. Ano. To prakticky nejsou schopni ani. Ano, to tak říkal, je to uměle dělaný všechno, jo. To říkal Ivan David, že dostanou mnohdy velmi důležitý materiál o několika desítkách, možná i stovkách stránkách 10 minut před hlasováním. No, to se nedá nastudovat, jo, protože oni, ano, a to proto taky ty poslanci, protože mají veliký, proto taky mají veliký ty platy, proto mají taky potom ty důchody, jo, protože... No, ale u nás 3x vyšší než jinde, takže ano. To se nedivme, že všichni ty naši politici všechno odkliknou, všechno. Kdyby přešli o tohle, jo, tak to nedopustí to odhlasu cokoliv. Ano, jen aby o to nepřišli, přesně tak. No jistě, to udělali šikovně. Ano. Ale jenom u nás, jinde to není.
když jsem se podíval v tom Polsku, to jsem se taky docela pobavil, když jsem byl teďka několik dní v Polsku, tak jsem si to porovnával a to je taky zajímavý. Tam bavil se s Polákama, to je tak, jak je ta pohádka, jak je takový to půlnoční království a pak to království krále Miroslava, ano, to je dneska do Polsko. Všichni se tam smějou, všichni jsou v pohodě, všechno jde pomaloučku. K Čechům se chovají velmi dobře, musel jsem překvapený, jak přátelský a všechno. A když pak jsme se dali do řeči, takový tam s těma vzdělanějšíma a on říká, já vám musím říct jeden rozdíl zásadní mezi Polskem a ČR. Nám je úplně jedno, kdo u nás vládne, protože všichni u nás jsou pronárodní. A ono je taky úplně jedno, kdo u vás vládne, protože všichni budou proti nám. Ano. Ano. A to je dost děsivá předpověď, jo? Pak jsem se teda díval, jak je to s tím jezdit do Polska nakupovat nebo ne. Velká zásluha vlády, že už se nejezdí nakupovat do Polska. Čím to je? No je to tím, že naše ekonomika klesla tak hluboko, že koruna oslabila, takže za zlotý už nedáte 4,50, ale 6,50. Ano. A to, když si potom přepočtete, to je prostě hrozně moc, to už máte o 30-40% dražší najednou to euro, no tak to potom jako samozřejmě se ty cenový rozdíly srovnávají. To jsme zase dosáhli úspěchu. Tady si to nekoupíme, že to je drahý, ale nikam už si taky nezajedem, jako jo, protože to je přesně ono a to jsou skutečně, bych řekl, takový jako co mezi těma lidma se šíří, to je prostě neuvěřitelný, že tady se bavíme, co tady je lidí neznalých, nevědomělých, hostených, všechno. A pak tam přijdete na ulici s úplně obyčejnýma lidma a oni mají takovej přehled, jo, v tom Polsku. Jo. Oni se tomu věnují, oni si to zjišťují, ty informace, ale jsou v pohodě. Jo. Prostě oni si sledují, kam ten stát směřuje. A já, když jsem tam jel, bylo to tam jako, jak je Žitavou nahoru do Polska, do Lázní, no hnědouhelná elektrárna, jedna radost. A bude tady do roku 50 a žádný problém. Z Lázní, z komína, černý čout, ne nějak masivní, ale černý čout. Žádná pokuta, žádný penále se nebude platit. Elektrárna poběží. No a u nás tady něco vydá Evropské unie. Vlastně všechny nařízení, které oni vydají z té Evropské unie, jsou pro poslušní lokaje, pro ty, kterých to chtějí zneužít proti vlastním lidem. Ano, protože ano, ti, kteří to nechtějí, ty vlastně řeknou, tak jako Poláci, Maďaři si dali, u nás má ústava právo, teda má vyšší platnost než nějaké ustanovení Evropské unie. Takže toto odporuje naší ústavě, takže si běžte s Green Dealem a s tím vším někam. U nás to nebude. Tečka. Jednoduchý. A tady, pane Štěpáne. A u nás tady se bavíme, jak to musíme zavést a zavádíme a ještě to vynásobme pěti, ať to teda splníme rychlejš. Jo? No prostě, teď je přeci jasný, že to Německo bude zlikvidované. Německo bude ekonomicky zcela zlikvidované. Co dělá naše vláda? Vše na Německo. Musíme se k ním připojit, jsou to naši dlouhodobí přátelé, takže se necháme taky zlikvidovat. Jo? To Německo přeci bude zničeno, teď je to vidět na každém kroku. Bude prostě a bude to krátká doba. Protože musí, oni totiž začali tím Nord Streamem jedničkou a dvojkou začínali spolupracovat s Ruskem a to se velkému bratrovi vůbec nelíbilo, tak to nechali vyhodit do vzduchu a aby to náhodou nešlo přes někoho jiného prostředníka, no tak se musí Německo zlikvidovat, aby mohli ovládat Evropu oni. Samozřejmě je to tak, ale chtěl jsem říct jinou věc ještě. Pane Štěpáne, vy jste totiž narazil na jednu zásadní věc, jakým sofistikovaným způsobem naše vláda obelhává lidi. Mám na mysli to Polsko. Ano, už se nevyplatí jezdit do Polska nakupovat,
protože co se dřív kupoval zlotý za 4,50, teď to stojí, jak jste říkal, 6,50, ale ceny tam zůstaly stejné, jenom naše ekonomika se nezvedla, ceny u nás se neklesly, ale devalvací koruny jsme nám to všechno v zahraničí zdražilo. Takže čím míň máme my výkonnou ekonomiku, čím méně naše koruna ztrácí na hodnotě, tak tím lépe pro naši vládu, protože ona řekne, podívejte se, už jsme se vyrovnali cenově Polákům. Podívejte se, jak v Polsku špatně. Jo, vstoupili jim ceny. Ona to není pravda, oni jsou pořád stejný, jak říkáte. Tam ta inflace je minimální, to není jak u nás, že by byla 6, 8, 10, 15%, to je několik procent. A když je to několik let za sebou, no pak vidíte ten cenový rozdíl. No to znamená, i přes to, že tam došlo k té devalvaci té koruny, tak ty ceny u nás rostou pořád daleko rychleji než v tom Polsku. To je ještě druhý vliv negativní. Ano, to je, to je druhý. To znamená, že za půl roku zase budeme jezdit do Polska, ale oni to možná odvrátí zase další devalvací koruny, jo, takže vlastně to zase budou vykládat jako svůj úspěch. No. Ano, jako tak svůj úspěch, je. Jo, a přitom to v podstatě je podvod, protože to se nezlepšila situace pro našeho člověka, jenom se jim zdražil nákupní prostředek. No jste. Takže to, co, takhle oni to budou vyžávat. A tohle to dělá fialová vláda se všemi těma poskoky z těch ostatních stran celý tu dobu, co je u moci. Ale další věc. Pane Štěpáne, před časem hýbalo novinami Dozimetr. Už je tam okolo toho 7 mrtvých. A nic se nedovíte. Je do toho zapletený Rakušan, je do toho zapletený Fiala, protože tam, jak mu přistála na té jeho účtu z té podivné kampeličky 1 000 000 korun, o kterém on nevěděl, aby ho zdanil, tak ten člověk byl dohraný k sebevraždě. 7 mrtvých už je v té akci Dozimetr. Jeden dokonce s manželkou a s dětmi byl na dovolené, ten nějaký ten potentát, a on tam přímo na dovolené někde v Turecku nebo v Egyptě, já teď nevím přesně kde, u moře, skočil z okna a zabil se. A nic se tady neděje. Nic se nevyšetřuje. Je klídek po pěšině. Proč Češi neřvou a neptají se, jak to je s tím organizovaným zločinem, do kterého je zapletený ministr vnitra? Ono to je víc, že jo, ten šéf té kampeličky, který teda ty Fialový, že jo, kam si ukládal Fiala ty své peníze, no tak jako už jaký mrtvej. A ano. Teď teda paní Šelerová, jako kterou zrovna moc nemusím, jako že nemyslím si, že to je až takový odborník, který nás vyvede z té Není. Ale dobrý je, že třeba tam řekne, ale z téhleté kampeliček se financovalo ODS. A ono se to nevyšetřuje. A kdyby se to začalo vyšetřovat, tak se na to přijde, že tak to byla financovaný ODS a vláda musí okamžitě odstoupit. Toto řekla. Jenomže to se nikdy nestane. Proto se to nevyšetřuje. To se nikdy nestane. A to přesně vidíme, že kdyby toto bylo na západě, tak to opravdu končí ta vláda. No, to je už dávno. Ale u nás se může stát cokoliv. Všichni se budou držet těch koryb, nemají žádnou morálku, nemají žádný cíle, jo, nemyslí v podstatě, odklepnou všechno, protože berou peníze, postěžujou si, ale pak si uvědomí, že by třeba o ně přišli a odklepnou všechno. Takže lidi... to je právě ten rozdíl, no, mezi tím naším státem, že v tom Polsku, anebo třeba i v té Británii, jak jsem uváděl příklad toho poslance, který se poslanece vzdal mandátu, protože řekl, já na to ekonomicky nemám, abych toto dělal, protože bych zkrachoval, nemám z čeho žít. No tak to je poslání potom, když to dělá za takový peníze. Včera to je super milionář, ten poslanec nedělá nic, je placený za to, že všechno odkejve, je to pro něj biznis, nic jiného. To je boj o koryta, to, co se tady odehráli, ten europarlament, jo? Ano. A ty hesla, jako takový ty líbivý Green Deal, všichni jsou proti Green Dealu, výborně, budeme taky Green Dealu a vyhrajeme volby. To je právě ono, tam jsme v této fázi. No, teď jsme, že víme, že
Teda ano, byly tady strany opoziční, které jsou proti tomu zlu. No tak uvidíme teda, k čemu je doženem, aby se podle toho chovali. To je to úplně nejzásadnější. Já jsem přesvědčený o tom, a znova naznačovali to už takové ty signály, které tak miluje pan Viala. A vím to i z toho kuláru těch, co se ke mně donese, že se tady dlouhodobě namlouvá ano s ODSkou, protože ODSce už vadějí stanaři, ODSce vadějí piráti ve vládě, ODSce vadějí její koaliční partneři, to znamená lidovci a TOP 09, jo, protože dokonce o TOP 09 se tam v parlamentu říká, že to je takovej přívěšek zla, jo, že to musí mít. A ta Pekarová ze sebe dělá ještě mistryni světa. Takže já jsem, pane Štěpáne, domnívám, že v příští rok, až budou parlamentní volby, tak budeme čelit velkému nebezpečí spojení ODS a ANO. Ono by se totiž ve směřování České republiky oproti Fialově vládě nezměnilo vůbec nic. No, víte, jak si myslím, že to udělají? Ona se, ta ODS, rozdělí na dvě části a ta takzvaná zdravá se dá dohromady s ANO a řekne se, ano, my jsme ti zdraví, kteří posuneme ten stát dopředu, ano, ano, a potom ano. Budou mít dostatek mandátů, aby vládli a podobně. Takže já čekám, že tak, jak říkáte, ono to už se o tom mluví delší dobu. Že uvnitř ODS to vře a že spousta těch poslanců je nespokojených, protože ODS ztrácí popularitu. Já si myslím, že takový ty průzkumy, že by ODS mělo 10% hlasů a méně, jsou naprosto reální, kdyby byly nějaké volby. Jo? Takže teď si veme jenom ty tři křesla, samotná ODS. Jo? Jenom tři. No, tak to už za chvíli, když bych to tak bral, no tak ty strany jako Stačilo, nebo ty motoristé, nebo třeba i SPD, ti klidně můžou mít stejně jako oni, nebo i víc. To znamená, stane se z nich bezvýznamná strana. A právě tyhle ty strany, jak jsme se o ní bavili celou dobu, to oni to moc dobře ví, že právě ti piráti a právě ten stan je žene, to je cesta do záhuby se s nima spojovat, vzhledem k jejich názoru. Jo? Takže to rozumnější křídlo v ODS, ať už je to pragmaticky, nebo je to vypočítavost, možná obojí, tak to si myslím, že už začíná hodně pokukovat po tom spojenectví s ANO, vytvořit jakoby cosi nového, co je vlastně pořád to samé, akorát trochu strana mírného pokroku, bych řekl. No. Znamená, nepřipustí totální zničení, to, co by připustil ten stán a piráti, na čemž pracují velmi intenzivně, plus část ODS, a posunout ten stát do nějaké polohy jakéhosi přežívání. Ano, pomalejší cestu. Ale bude to hezky vypadat. No. Tak, vážení posluchači, my jsme dospěli do 8 hodiny, budeme si teď přestávku, pane Štěpáne, 4 hodinky, a vy můžete psát panu Štěpánovi dotazy SMS-kami už teď na telefon 731 720 756 a po přestávce, až se s panem Štěpánem zase uslyšíme, tak budete moci i volat přímo do vysílání své dotazy, připomínky a názory. Takže ve 14.09 se, pane Štěpáne, budu těšit opět na slyšenou, ano? Ano, budu. Máme po přestávce. Já jsem musel tuhle nádhernou píseň sourozenců Urlichových vypnout, ale pustím ji celou na konci, protože si to zaslouží. A ještě jednou vítám pana Vladimíra Štěpána, ještě jednou, pane Štěpáne, dobrý večer. Dobrý večer. Tak a já se podívám na dotazy, jsou tady nějaké, takže hned se do nich pustíme. Dobrý večer, strašně moc děkuji panu Štěpánovi za slova o přísaze plus motoristé. Cítím to úplně stejně, je potřeba to šířit mezi lidmi. S přáním všeho dobrého, píše Veronika. Veroniko, děkujeme. Tak pane Štěpáne, vy jste to tam jasně řekl, ta přísaha. Co k tomu dodat? No, asi toho moc nejde. Tam se dá říct jenom jedna věc. Uvidíme, jak se projeví, ale takové té, viděl jsem jejich fotku, to bylo s někým ze štábu Andreje Babiše,
potom zase tady se šíří diskuze o různých setkávání s ODS, to znamená začíná takové jakési jednání o spolupráci, což je mi naprosto nepochopitelné vzhledem k naprosto rozdílným programovým cílům, pokud tedy motoristé neblafují. No mě právě překvapila fotografie, jak Filipa Turka s usmívajícím se Alexandrem Vondrou. No, jo, tak vidíte. Ten se usmíval, a dokonce tam bylo napsáno, že Turek měl prohlásit. Já jsem tam jenom četl tu popisku pod tou fotkou, já jsem ten článek nečetl celý, protože se přiznávám, ale tam měl v té popisce napsáno, že mají mnoho společných programových průniků, takže mnoho společného, že mají. Takže uvidíme, To by měli vysvětlit, jaký. Ano. Mě se tady zajímalo, protože já jsem žádný nenašel společného něco. No, naopak. Měli společný cíl, pane Štěpáne. No, jaký? Oblbnout lidi a dostat se oba dva co nejvíc největším počtu do Evropy. Jo. To potom ano. To měli. Pokud je to míněno takto, že použili stejné metody, ano. To v tom vtipu, jak říká ten Pepíček, tak asi jo, tak se to ano. Přesně tak. Já teda, abych se vám přiznal, tak já jsem přísazení nikdy moc nevěřil, protože jsem měl obavy, že to byla strana podobně jako, řeknu to jinak, co říkáte, pane Štěpáne, na to, že kandidovalo 30 stran do Evropského parlamentu, mnohdy to byly strany, které se nikdy předtím nikde neobjevily a zase samozřejmě, i když byla nízká volební účast, 500 000 hlasů skoro propadlo. Respektive bylo 500 000 hlasů dano stranám, které neměly šanci tam proniknout. No to je právě ono, že asi si o sobě mysleli víc, ne, jak si byla realita, protože jako když my jsme to brali, že jsme od prosince 23, takže zcela logicky nás nemohlo tolik lidí znát a šlo na, abychom šli do voleb a navíc jsme to nechtěli tříštit, že právě na těch eurovolbách jsme si chtěli vyzkoušet, jestli lidi skutečně budou volit ty strany, které aspoň prohlašují, že tu změnu chtějí, no tak jsme vysloveně označili ty lidi, který by ty lidi, naši podporovatelé, měli volit a oni skutečně zřejmě volili, protože jsem si zjišťoval, že třeba i ten Zdeněk Jandejsek měl 5 000 zakroužkování, stejně jako ta Jarmila Dubrovská, že jo, a nebo ten Ivan David, jo, takže je vidět, že se tím do značné míry jako řídili, ale pak je zase problém, že byly tady nějaké akce i proti těmto lidem, kteří tam šli a když se to rozvine takováhle debata 2-3 dny před volbama, tak to není čistá hra. Mm-hmm. Jako jestliže někoho začnu kritizovat jako 2-3 dny před volbama, docela tvrdě, no tak to zřejmě, proč to dělám, že jo? Takže ano, to nese. Hodně hlasů zřejmě takovéto pořady sebrali právě těmhletěm, ať už to bylo SPD, nebo ať už to bylo právě to stačilo, jo? Na to byla zaměřená ta kritika, tak si myslím, že kdyby toto nebylo, kdyby někdo rozumně uvažoval, tak jako my pragmaticky, nemyslím si, že polovina kandidátů třeba ve straně stačilo, by patřila k mým oblíbencům, řadu z nich neznám, o některých mám pochybnosti, ale měli nějaký program, že jo? Bylo to něco, co bylo možné ještě volit, no tak pragmaticky, kdyby se zachovali právě ty malé strany a zrovna tak ti autoři, kteří šíří různé svoje názory, kdyby se zase pragmaticky, tak skutečně tady mohlo být, že ty strany mohly mít kolem 20%, že jo? A to už by potom bylo něco úplně jiného, no tak dost dobře tomu nerozumím, no. Jako, proč se tohle ještě pořád děje, no? Já to vysvětlím velice jednoduše. Na rozdíl od českých voleb,
v evropských volbách státní příspěvek, respektive unijní příspěvek stranám patří, když získají 1 a více %. To znamená, že ty strany tam šly s tím svou vidinou, že získají přes 1% a dostanou peníze. V českém parlamentu to je 1,5%. Bylo to 3% na ten příspěvek, to se potom snížilo. Ale tady si vemte, kolik stran, když jsem se na to koukal, těch malých, získalo 1,5% a 1,6% třeba. A to byl ten cíl, kvůli kterým tam ty lidi šli. Jo, takže, ale na druhou stranu... To může být, ne? Prosím? No, to může být, pravda. Ano, ano, to je taky jeden z těch... Asi to tak je. To je jeden z těch důvodů, proč tam tolik z těch stran šlo. Ale po volbách, co říkáte na tohle, po volbách se... Já jsem nemusel... jsou tady u mě občas v rádiu jak pan Vrábel, tak pan Reichl, protože to patří teda do sféry politického života, tak proč by tady neměli mít místo. Nicméně ani jeden nebyl úspěšný. Pan Vrábel získal teda ty peníze, protože získal asi 1,53 nebo tak nějak, přes 1,5%. Pan Vrábel na to nedosáhl. Ale co říkáte na to, že pan Reichl byl velmi zklamán s tím, že neuspěl ve volbách, on se cítil, že se dostane do parlamentu evropského, ale hned v zápětí prohlásil, že jediná cesta, jak té pětikolce čelit, je udělat totéž, že se musí spojovat všechny strany provlastenecky zaměřené do jednoho subjektu, když už to Rychetský takhle udělalo ústavně, jinak že jednotlivě nemají šance. Já jsem to ocenil, protože původně se pan Reichl vymezoval, když honil voliče, tak se vymezoval proti SPD a teďka uznal, že byla chyba, že se nespojovali, se nesnažili spojit. Na druhou stranu pan Vrábel neuspěl naprosto, ale neodpustil si, a u něj mi to obzvlášť překvapilo, útoky na SPD. To naprosto nechápu. Proč to dělá, nevím. Takže jak vy vidíte ty, že už i ty menší strany, když tam jsou rozumní lidé, tak najednou zjišťují to, co moc dobře věděli ty spindoktoři, kteří přiměli Rychetského, aby změnil ten ústavní zákon o těch koalicích. Není to cesta, kterou by mohli jít? No určitě, já si myslím, že právě u těch nadcházejících krajských voleb, že bude velká spolupráce všech těchto stran, že si vyhoví, že v některých krajích ta strana jedna nebude kandidovat a podpoří kandidáty jiné strany a tak dále. Tyhle koalice asi vzniknou a možná i docela překvapivě mezi stranami, které na vrcholné úrovni jsou znepřátelené, tak prostě na té regionální úrovni se dívají, že tady Tonda z téhle strany, oni jsou sice nepřátelský vůči nám jako strana, ale on pro město a pro obec udělal hodně, tak proč já bych se s ním nedohodl, že ano. Budeme něco budovat spolu, to, co je tady potřeba, tak jo. Takže bude to asi trochu, budou to trochu jiné koalice, ne takové, bych řekl, zištné s tím cílem získat procenta, peníze, moc, ale bude to, určitě já si myslím, že těch koalicí bude hodně a že třeba v tom jednom regionu se dohodnou 3-4 tyhle ty strany o tom, že ten dá tolik kandidátů, ten tolik a vzájemně se podpoří. To zrovna v těch krajských volbách bude asi velmi rozšířené. Jako, jo? Že, jak víte, já taky nechci kandidovat, určitě ne do krajských voleb a nechtěl jsem ani do těch eurovoleb, protože si myslím, že moje zaměření je spíše odborné, tam, že mi můžu pomoct víc. Ale jako ty my třeba, jako ten Jasan, uvažujeme, že třeba ty jižní Čechy, východní Čechy nebo jižní Morava, že to tam zkusíme a že to bude i po dohodě s těma dalšíma stranama, jako ať jak už jste tady jmenovali, třeba SPD a tak dále, jako to si myslím, že je docela možné.
No, že to bude asi v těch všech třech regionech dojde k nějaké dohodě. No, uvidíme, jak se to povede. My tam tak trochu jsme zvláštní, jak psali, proč se ty strany nespojí. Protože každá ta strana má svého předsedu a ten předseda chce být v parlamentu, v senátu, jo, v Evropském parlamentu a tak dále. Takže se nemůžou spojit. No, takže to u nás nehrozí, tyhle problémy u nás nejsou, to vedení moc do těch voleb nechce, jako osobně, nebo nevidí to jako užitečné. A zrovna tak jsme neviděli jako užitečný jít do toho, abychom získali 1-2%, dostali za to peníze, i když vlastně se na všechno skládáme a platíme to sami, protože nechceme nějakého podivného sponzora, jo, abychom nemuseli slevovat ze svých cílů programových, takže zkrátka to děláme tak trochu i finančně na koleně a no tak jsou různé cesty, no ale určitě si myslím, že v těch krajských volbách ke spojování dojde. Tak vem teď telefonát. Dobrý večer, můžeme dobrý hovořit. Večer. Dobrý večer, zdravím Svobodné rádio, Tomáš Vysočiny. Prosím vás, já chci si zeptat, co říkáte na to, že Ukrajina chce vypovědět ke konci roku smlouvu s Gazpromem na transit plynu. Je to teda, týká se to povětšinou Slovenska a Rakouska, ale myslím si, že asi bude podle toho cena plynu nahoru. A co ještě říkáte na to, že Apple chce zavádět do svých telefonů tu umělou inteligenci a Elon Musk řekl, že když to udělá, takže zakáže svým zaměstnancům používat vůbec mobily ve firmě, protože hrozí výnos tajných informací z tohohle z firmy a nejenom teda od Muska, ale u těch uživatelů, když budou užívat ty možnosti, ty umělé inteligence, takže ona se vlastně ty informace bude ukládat údajně někde na cloudu. Sice to má být zaopatřený šifrováním, ale nebude to přímo v telefonu, ale budou se ty informace dávat někam dál. Tak děkuju za odpověď. Nashledanou. Já bych jenom dodal, že ta informace o tom vypovězení tranzitu Gazpromu z ukrajinské strany už není nic nového a je to jenom snaha o vytáhnutí ceny za tranzit co nejvýše. Dneska v podstatě ten Gazprom už má možnosti to posílat jinudy a bylo by celkem velmi zajímavé, co by se dělo, kdyby Gazprom přestal dodávat plyn na Ukrajinu, protože on ho tam stále i v té době války dodává. Takže není to nic jiného, než že snaha o další peníze, o vyšroubování ceny co nejvíc. Tak a pane Štěpáne? No, postoj Ukrajiny pro mě teda je těžko pochopitelný, protože Ukrajina, která je na tom strašlivě špatně ekonomicky, ale hrozně, prakticky před krachem, tak z těch transitních poplatků získávala obrovské peníze. To nejsou jenom miliardy, to jsou desítky miliard za rok, když bychom to brali v korunách. Takže ten transit byl největší na světě vlastně tudy, jo, přes Ukrajinu. No a oni se toho dobrovolně vzdájí. A co si myslí, že nastane? Že jim tam my budeme posílat peníze za to? Za to, že v důsledku toho, že oni přeruší transit plynu pro nás, tedy hlavně pro ty státy, jak jste řekli, to je Rakousko, Itálie, částečně Maďarsko, je to částečně Německo, jo, Slovensko, tak že tím poškodí řadu států a to si myslí, že tito státy teď řeknou hurá, budeme posílat peníze na Ukrajině, na Ukrajinu, no nebudou, už ani korunu tyto státy. Jenom ta Česká republika, to je zase, jak jsem říkal, všechny ty směrnice rozhodnutí jsou prohloupé a proloutky. A loutkové vlády, ke kterým Česká republika patří, ty určitě řeknou, tranzit přes Ukrajinu není, nebude a tak dále. Hurá, to je dobře, to jsme na tom vydělali. No a musíme zvýšit podporu Ukrajiny. No tak jako likvidace ekonomiky České republiky, opět další krok blíže. Takže to je z pohledu Ukrajiny České republiky, jo? Ale jinak.
hlediska toho obchodu. A zase, jak jsem říkal, je to pro nějaké hloupé, je to taková, to je něco jako, že zahraniční firmy už nebudou obchodovat v Rusku, nebudou tam vyrábět. Nakonec se po 2 letech snahy zjistilo, že jich tam je přes 2000 a nemíní odejít, protože čekají, že brzy válka skončí. Na Rusku se žije čím dál lépe, takže tam bude velký trh, dobrý za dobré ceny, takže tam budou své základny rozšiřovat. No a tohle je něco podobného. Proč tohle kdo udělal? Je to proto, aby někdo třetí zase bohatnul na ruském plynu tím, že se bude dodávat jak formou zkapalněného plynu, kdy se tam rozšiřuje kapacita těch bych řekl, terminálu na LNG a dopravní trasy a všechno, takže tudy, protože to je nevyužitý, tak vlastně tudy se bude dodávat plyn, no a protože my jsme na konci toho řetězu a ještě nám Němci několikanásobně zvýšili transitní poplatky, na což pan ministr Sikala reagoval velmi statečně, že řekl, já si budu stěžovat. Ale já jsem ještě neslyšel, že by si stěžoval a že by něco získal. Ne. Oni to zvýšili zrovna tak jako Belgičané, Holanďané, poplatky za terminály a za všechno. Všichni nás dřou z kůže, naši spojenci. Jo? Počínaje Ukrajinou až po právě státy, jako je Německo, strašlivě na tom všem proděláváme. Cíl je zničit plyn tady, který je levný, je ekologický, výrazně ekologičtější než elektřina, jako, takže bezemisní prakticky, takže o ten nás musí připravit. Je to opět velmi nebezpečné, ale zase. Ty státy jako Rakousko, Slovensko, Maďarsko si svoje cesty najdou. Já už jsem slyšel o 3 způsobech, nemůžu to tady veřejně říkat. To jako bych nerad, aby něco takového prozrazoval na ty, kteří už nějak dohadujou, jak bude to jako se všema zákazama, no, které se vydali ve vztahu k Rusku, Ukrajině. Bude to zase to samé komedie, taková jedna velká komedie. No a tamto, co se týče toho, jak říkáte, že ten ruský plyn se bude dopravovat jinými směry. No tak síla Sibiře 1, síla Sibiře 2, jsou ty plynovody do Číny, k tomu ty terminály LNG, že jo, a k tomu také zvýšení té kapacity o 100% přes Turecko, z Ruska přes Turecko, což potom jde Bulharsko, Rumunsko, všechno, kde už taky zvýšili transitní poplatky, takže ty největší hlupáci, kteří vybudovali za stovky miliard, jeden z nejlepších transitních systémů nejen v Evropě, ale i na světě. I naši jaksi odborníci, který já jsem ještě zažil jako mladý, a to byly evropské kapacity obrovské, to vymysleli do detailů všechno. To jsme zničili. Tady vlastně došlo k tomu, že to koupil stát bývalým majitelům, který to vytunelovali, dluhy odpustil. Teď platí ztráty, nemíní vůbec ty plynovody využívat. Jo? Takže toto je hospodaření České republiky v oblasti plynárenství. Totální tragédie. To je něco tak odporného, co provádí tady ta vláda v energetice. A když se podíváte na tu novou jadernou elektrárnu, z toho, co se píše, tak je to tak, že my ji postavíme podle německých předpisů, ale nesmíme ji vůbec uvádět do provozu. Teprve, když Německo nám přestane dodávat elektřinu ze soláru a z větrníků, tak potom to můžeme něco v tom začít vyrábět, ale nejdříve to budeme posílat do Německa a potom teda k nám. Takže toto je naše koncepce české vlády v oblasti elektroenergetiky, na kterou všichni přejdeme. Jo, aby jsme si řekli, o co se jedná. Hurá, ať je jaderná energie. Co dokáže tato vláda udělat z každého projektu? Jak to dokazuje obrátit proti průmyslu, proti lidem? Jak zlikvidovat Českou republiku v co nejkratším čase? Pracují na to ve dne v noci. Já přesně jsem o tom tak přesvědčen a každé další jejich rozhodnutí mě v tom utvrzuje. Ta druhá otázka, to není pro mě, se přiznám, to bych jako nerad komentoval, nevím, jestli vy, pane Kapal, ale
to prostě není moje odbornost, jo. Já už jsem na ní zase zapomněl, takže já nevím, co se tam... To, co se týkalo těch mobilů a v nich umělá inteligence. Jo, to, tak to taky v tom nejsem... Já jsem to čet, že Elon Musk hodlá zažalovat dokonce, jo, takže co tomu říkám, já tomu neříkám nic, protože tahle ta technika je pro mě moc složitá. Já jsem rád, když využívám tak zhruba 10% toho, co ten chytrý telefon umí, a to je všechno, co umím, a nějak se to ani moc jako do hloubky nezabývám a nesleduji. Já taky právě. No, mám tady jiný věci na studiování. Tak ale jdeme. Určitě je to důležitý, to víme, ale Jane, je to důležitý, ale abychom na to bohužel odpověděli. No. Tam na to musí odpovědět nějaký odborník a to ospoň já nejsem. Přesně já tak. Takže jdeme dál. Dobrý večer do studia. Dnes dopoledne poslech poslanské sněmovny. Ani dnes se opozice nedočkala odpovědi, proč mermomoci chtějí korespondenční volby od 1.1.25 uzákonit, když digitalizace má být funkční od 1.1.26. Mám dotaz na pana Štěpána na jeho názor. Děkuji, Karla z Havířova. Tak prosím, pane Štěpáne. Co k tomu dodat? To je, si myslím, korespondenční volba. To je něco podobného jako to, že nechám volit potomky Čechů z pátého kolena všude po světě. No, to je přesně jenom ta cesta, aby, jako bych řekl, že stávající pětikolka se udržela za každou cenu u moci. V tom není sebe menší pochyby. A pak je úplně jedno, že to nelze realizovat. Oni to dokážou. Oni to dokážou, prostě bude korespondenční, oni to nějak udělají, vymyslejí. Nad tím nemá vůbec cenu přemýšlet, že by to mělo nějaký logický důvod. Tady prostě prohráváme, prohrajeme na 100%, co musíme udělat pro to, abychom neprohráli, jsme u koryt a přeci to nepustíme. Vymyslíme si cokoliv, budeme říkat cokoliv, a víc se k tomu skutečně nedá říct, protože to není o odbornosti tohle, jo? To někdo objevil jim tu mezeru, že se o to vůbec nestarají. Oni jsou takový, že jim všechno jedno, mají všechno v ruce, moc, tak se vůbec nestarají, jestli něco jde udělat, nejde. Teď se podívejte na ty emise CO2, ty emisní povolenky. Všichni ví, že emise CO2 už nejsou škodlivé, ale v podstatě užitečné. Přesto jedou dál a dál a ničí nás dalšíma a dalšíma směrnicema, tahají nám peníze, ničejí nám zdraví, vyhánějí nás domů. Pořád jedou, i když to nemá žádný základ. Racion. Tohle je to samé. To nemá cenu vůbec jako nad tím uvažovat, že by. Ale je to důležité, aby někdo teda toto vzal, jak si bych řekl, do zubů a začal teda to prosazovat, že to není možné, to by bylo velmi prospěšné určitě. No. Já velmi krátce jenom řeknu, že v 6 státech Evropské unie už zkusili korespondenční hlasování a ve všech to zakázali kvůli podvodům. No jistě. Jo, takže... Takže u nás se to zavede, protože u nás se to je právě ono. Přesně tak. Proto je to třeba. Ano, ano. Tak jdeme dál. Tak tady jsou je ten SMSky od blokovaných čísel, ty se mi neobjeví vůbec, nevím, proč to píšou. Tak tady je, zdravím vás, pánové, počet sebevražce za rok 2023 zvýšil o 6,5% na 1302 osoby a opravdu si berou život mladší lidé, viz zdroj, www.nudz.cz/promedia tiskové zprávy v České republice. Takže tady to o tom píšou na tomhletom webu. Poslal nám tu informaci Pavel ze Šumperska. Takže čím dál tím víc mladší lidé si berou životy, ano. Jo, určitě. Já říkám, jak to vidím kolem sebe, teď tady, jako u nás železniční trať nebo na ten Kolín a všude, to je každou chvíli se něco děje, jo. Každou chvíli sebevražda. Támhle někdo dojde na ministerstvo, páchá sebevraždu. Támhle někdo jde na úřad. Ať mi nikdo neříká, že to je zvýšení o 6%. Švindl. Není to pravda.
Zase to zkreslili, teď víme, co dokážou statistické jaksi úřady, správný součet nespárných čísel vstupních, nevěřím. Musí to být mnohem, mnohem víc, podle mě. A víc tomu nemám co říct, že ani jsem neměl čas, abych to zkoumal, kdyby člověk jenom si bral ty zprávy všechny, jako ze všech stran, co nejenom se píše, ale co člověk slyší, anebo vidí, že nedojede domů, protože, a to není, to je za ten půl rok snad pětkrát, šestkrát, jenom na této trati já, v dobu, kdy já jedu. No tak jak často to je jenom tady, na té jedné malé trati? Tak mi někdo tohle říká, těch způsobů, těch sebevražd, jako je hrozně moc, jako jo, a kolik je teda těch lidí v těch psychiatrických léčebnách, jo, to určitě bude taky obrovské množství, to jako si myslím, člověk to vidí a slyší kolem sebe z těch rodin, jak jako to geometrickou řadou tohle to roste, no. Zase jsme v tom, že chybí nám přesné informace ověřitelné, protože to, že to nějaký zdroj uveřejní, to neznamená, že to je pravda. Já bych řekl, že v dnešní době bych řekl, je jistota, že tohle pravda není. Že je daleko vyšší to procent. Pravda. Já jsem četl nedávno, pane Štěpáne, to s tím souvisí, takovou informaci z ministerstva školství, že 4 žáci základních škol z 10 mají psychické problémy, že se léčí u psychologů a psychiatrů. No, 4 žáci z 10, to jsem četl na mainstreamu, bylo to na novinkách, .cz, abych byl přesný, a bylo tam uvedeno, že mnozí z těchto 40% v podstatě mají tak vážné psychické problémy, které by mohly mít nedozírné následky v dospělosti. Jsou to lidé, kteří si nedovedou vyrovnat s úskalými života už v mladém věku. A no, když jsem tady říkal o tom psychiatrickém ústavu, tak tam už to dochází tak daleko, že tam přijdou ty mladí, protože si úmyslně způsobují újmy na zdraví. Nejenom, že chtějí zapáchat sebevraždu, že si pustí plyn a podobně, jo? Ale oni se jako ničí to tělo, jako, jo? Poškozují ty své orgány. No a tohle tady někdy bylo předtím? Ne. To snad ne, jako jo. To jako bych řekl, že bylo výjimečné, ale teď se to stává a oni jsou k tomu údajně vyzýváni. Jo? To je prostě ta akce co nejvíce poškodit mladou generaci, která zřejmě tady probíhá, když člověk slyší ty učitele ze všech stran, jaký ty zkušenosti, no tak součástí toho je i toto, jo, že prostě máte právo na to, že a zkrátka a je to, jo, to je, no. No, já jsem, pane Štěpáne, já jsem teď četl, včera jsem to četl, nebo dneska, že v Nizozemsku, kde je jedna ze dvou zemí v Evropě povolena eutanázie, tak před 3 lety požádala 26-letá fyzicky naprosto zdravá, krásná holka o povolení k eutanázii, protože trpí autismem, který jí nedovoluje plnohodnotně žít. 3 roky jezdila po vyšetřeních, 3 roky na tom trvala a teď nedávno, včera dneska jsem četl, že jí to konečně povolili a ta 29-letá krásná holka, která měla i vztah, postoupila eutanázii a nechala se zabít. To je něco příšerného. To je ono, no. Je to tak, no. To nese všechno tahle doba. Všechno nese tahle doba. Jo, ty mladí se s tím neumějí. Neumějí ze všech stran. Na druhou stranu, představte si, že Evropská komise chce, už to má uzákoněný, ale v mírnější formě, chce trestat velmi tvrdě rodiče za jeden pohlavek zlobivému dítěti, protože nějací psychologové, u nás se k tomu vyjadřovala nějaká psycholožka, nějaká socioložka, nebo co to bylo, taková mladá ženská, která asi děti ještě nikdy neměla, tak tvrdí, že jeden pohlavek může rozhodit na strašně dlouho psychiku chudáka dítěte. Já jsem tu psychiku, panečku, když jsem přinesl pozvánku, poznámku, tak jsem dostal faca na od táty,
A jak jsem si dával potom pozor, abych tu poznámku nedostal? Tak za chvilku to bude tak, že ty děti, ty rodiče ty děti mít nebudou, protože by se vystavovali nebezpečí, že je ty děti udají, když na nich budou chtít něco udělat. Zároveň se nesmí dětem ukládat domácí práce, třeba utřeš nádobí, uklidíš ho, jako jsem to musel dělat já. To už se nesmí. No, to je tak opatření, jako bych řekl, řada, když to člověk slyší, například to, že nebudou skládat maturitu. No, ano. Prostě si tam zajdou do té školy a dostanou, jaksi, že absolvovali střední školu a je to vyřízený, no. Že budou tak, jak asi bude vypadat ta úroveň, tak bych řekl, školáků, studentů, no o co jde? Abychom tady měli fyzicky, duševně zmrzačenou mládež. Ano, aby tady byli poslušní poskoci, nemyslící, kteří se hodí jenom na takové pomocné práce a nemají žádné ambice. No. Ano, je to známý program, že jo, toto. Dopracovaný zase do velkých detailů s řadou nástrojů. Je to jasné. A já se jenom divím, že ty rodiče neprotestují. Když člověk říká, v naší třídě je nás 30 a jenom dva rodiče protestovali proti tomu, aby děti ve školce se k sobě museli tulit, no. 3-4-5 letý a já nevím, co zkoušet. A ono jim to jedno. Jim to úplně jedno. Cokoliv je jim jedno, absolutně. Strašný. No, tak jako kam to dospělo? Jo, tohleto, oni to neřešejí, kdyby... Já říkám, že každý se má snahu starat o sebe včera, víc než v jiných státech. Nedrží pohromadě ty lidi, jo? Ale tady už ani, bych řekl, se nestarají o svoje rodiny. Ano, jako, ano. Takže kam asi to dojde, toto? To jako člověk nechápe, jo? To tady, taky, co tak, jako ještě možné. Ono, pane Štěpane, to je taky tím. Já jsem četl další statistiku, že současné děti tráví mimo domov a školu tedy, jenom asi dvě hodiny v průměru za den. Já když to srovnám s námi, kteří jsme přišli ze školy, já nevím, ve 1:30, hodili jsme tašku do kouta a do 7 jsme lítali venku s kamarádama, jo, takže to je něco neskutečného. A ještě jsem se tam dočetl, že mnoho z dětí, aby vůbec chodili ven, tak to musí dělat s rodiči a na jejich příkaz. No tak co z těch dětí může fyzicky vyrůst, když nemají pohyb? No, je to hrozný svět. No, jde to paralelně vedle sebe ve všech sférách. Ano, ano. No, jde to i v oblasti zdravotnictví. My přeci, když jsme byli i v tom parlamentu, jak jsme měli s SPD ten seminář právě o tom Green Dealu a emisních povolenkách a tak dále, no tak tam ten pan Fiala řekl, my jdeme, já musím odejít, protože jdeme projednávat důchodovou reformu. Problém máme jediný, na důchody není. Takže na důchody není a nebude. Tak jaká důchodová reforma? Četli jste o tom něco, jaká bude důchodová reforma? No jediná, opravdu, důchodová, bude? Jediná důchodová reforma v podání této vlády je, že se bude chodit do práce, dokud člověk nepadne z mrtvek k zemi. Jo? No jo, ale když na to není právě dobrý, tak dobře, na důchody není. Tak nebudou. Bude chodit do práce, jo, ale někdo ho musí platit, fabriky zničený, na důchody není, tak tomu nějak nerozumím, co je cílem této vlády. Jo? Jak může někoho udržovat takové zaměstnání když a říkat mu, když on vlastně potom bude nezaměstnaný celou tu dobu, že práci nesežené, to znamená, bude brát podporu státu, bude podpora státu, když není na důchody. A jaká bude? Jo? Takže ono to má všechno souvislosti. No. To jako zase jsme u toho, co je cílem této vlády. A nikde se o tom nepíše, víceméně to jsou jenom takové nesmyslné diskuze politiků, vysloveně okrajové, kde ta podstata věci se vůbec neřeší. Ano, ano. Takže to je pak těžký. No. Tak neřeší se nic podstatného, ale jestli tady ta politička na sobě má modlý šaty a kam se šla vykoupat, tak jako a kam si zajela, no tak to je na seznamu v ČT, to je od rána do večera, kolem dokola ten šťastný život, jaký prožíváme, to je úžasný, opravdu. Když se člověk dívá na tu televizi, no. Je to, kora řečí, opravdu, no. Je to opravdu zoufalý, no.
Tak dám tady další dotaz. Dobrý večer, jenom jsem se chtěla zeptat, jestli, ještě k těm volbám, jestli jste měli ve schránkách letáčky SPD, všechny jiné byly, ale SPD nic, zdraví vás Dorka. Tak paní Dorko, my víme od Okamury, který tady je pravidelně každý měsíc, že se vydávají velké peníze na to, aby se rozneslo do každé domácnosti ty letáky před volbami, nejenom před těmito, ale i před těmi sněmovními v minulém v roce 2021. A tady u nás na vesnici a vš nikde okolo se ve schránkách letáky SPD neobjevily. A pak jsem se dozvěděl, že prej to bylo úmyslné, že prej ty listonožky, že odmítli nosit letáky SPD. Já bych řekl, že těm listonožkám to bylo jedno, jestli tam nosili letáky některých jiných stran, ale že to bylo vinou právě České pošty. Takže i když to bylo zaplaceno, tak letáčky k nám na vesnici nikdy SPD nedošly. Pane Štěpáne? No, já jsem měl ve schránce leták SPD, ale to skoro obráceně. Neměl jsem leták žádný jiný strany ve schránce. Jo. No, nevím, my jsme taky trošku stranou všeho dění, takže, ale ten leták SPD tam byl snad jednou nebo tak, jako víckrát taky ne, něco, takhle na jednu takovou stránku a to bylo všechno, jo. Ale ani vidíte, ani se nepamatuju, že bych dostal letáky jiných stran. Bylo to strašně slabý u nás, neroznášel se to zřejmě z principu, nebo jestli to nedávali do schránek, nevím. Nevím, ale každopádně my tady na té vesnici máme veliké výhrady k České poště. My když něco objednáváme a objednáváme jako starší lidé toho hodně po internetu, tak si to necháme vozit PPLkou nebo jinou tou podobnou službou, ať se to jmenuje jak chce. My jsme zvykli říkat PPL, když to je třeba DPS a já nevím ještě jinak. A tam je to bez problému, oni vždycky řeknou, jestli jsme doma v tu a v tu hodinu, my řekneme, že ne, tak řeknou jinou hodinu. Ale u České pošty se mi stalo, teď nedávno je to snad 10 dní, že nám pošťačka přivezla doporučený dopis, který musel dát do osobních rukou, vůbec nezazvonila, já byl doma, vůbec nezazvonila a okamžitě hodila do kaslíku, aby jsme si proto přišli. Jo. A protože se jednalo o invalidu, tak jsme tam museli na tu poštu zajet a říct, že ten invalid tam není schopný si tam dojet do ty pošty. Tak představte si, najednou to přivezli, když jsme si tam stěžovali a zazvonili a, my, jo, a bylo to všechno v pořádku. Šla se tam podívat na toho Matina, ale poprvé nám vůbec nikdo nezazvonil a už se nám to stalo po několikáté. Tak jsem si říkal, za co dostával ředitel pošty od Rakušana, protože patří pod ministerstvo vnitra, přes takový milionový odměny k platu velkému, 350 tisíc měsíčně, a ještě milionové odměny za dobrou práci, když ta pošta nefunguje správně. Neměla by se zprivatizovat? No, zprivatizovat, no. Já bych řekl, že ta privatizace, nevím, jestli by až tak pomohla, ale jako teď to řízení firem státem v jiných státech má obrovské výsledky. Já to vidím hlavně v té energetice. Když se podíváte, co je státní, to funguje a jsou tam nízké ceny pro odběratele. To je akorát ta zase, že tady máme politiky, kteří dokážou zničit všechno, takže první, co je na řadě, když to ovládají, jsou státní podniky, no, tak je zlikvidujou. No. Že nefunguje nic a to je to, jako když se potom říká, no tak zprivatizujte ČES nebo zestátněte ČES, ze 100% to pomůže. Vůbec to nepomůže, ještě naopak. Jo? Teď jsou tam aspoň ty minoritní, který když se tam děje cosi divného, tak aspoň si stěžujou, že by nedostali svoje. Aspoň tam je nějaká opozice. Jo? Ale když to bude státní, bude to černá skřínka a ty peníze tam zmizejí.
a nikdo nebude vědět kam. No, právě, žádná kontrola nebude. Takže to je zase, jsme u toho, že pokud nevyměníme tuto vládu, tak prostě nebudou fungovat ČES, pošta, železnice a nic. Jako, jo? My tady vyrábíme vysoce ziskové státní podniky, jako jsou ČES nebo České dráhy. No a platí to ty odběratele naprosto nesmyslnýma cenama, ať už za dopravu, za elektřinu, všechno další. Že jo? A není to vina to, že to je státní, je to vina těch politiků. No. Bohužel je to tak, jinde to funguje bezvadně. Protože vy si vemete, že ty Poláci si nechali 50% průmyslu a všeho ve svých rukou a státních neprivatizovali. Ano, ano. 50%. A my jsme zprivatizovali 90%. A teď právě zrovna, když se bavíme o tom, že by měla být nějaká opozice a tak dále a vyzýváte ty firmy, tak oni mají většinou zahraniční vlastníky a ty mají pokyn, že musí spolupracovat s touto vládou. Ano, ano, ano. No, takže zase ta privatizace se nám vymstila tvrdě. Takový ty hlupáci, jak tvrdili, že teda je úplně jedno, kdo to vlastní, jo, protože tady je kapitál a konkurence, teď to vůbec není pravda. Teď se to ukázalo, ty Poláci byli tak chytrý, ale i Slováci, jo, byli opatrní. Maďaři ty zprivatizovali všechno a pak to radši všechno zesátnili. A najednou to funguje všechno. Ne. Jako nikdy, mnohem líp než v privátních rukou. Myslím ty klíčové odvětví, jako třeba energetika, voda a tak dále. Jo. No, tak já vidím tu cestu taky k tomu zestátňování, vykupování zpět toho všeho, ale musíme si na to vydělat, ale ono, to, jak mizejí ty peníze bez daní do ciziny, no tak jedna z těch cest je, že se to odkoupí ze státní, nebo se dají takový pravidla hry, aby sami odešli domů, jako to udělali v Maďarsku. Ano, ano. To je krásný příklad. No. Tak vážení přátelé, pořad s panem, skvělým panem Vladimírem Štěpánem se blíží ke konci. Já bych vám chtěl poděkovat, pane Štěpáne, že jste si udělal na Svobodné rádio čas a na naše posluchače. A já vám přeju, ať se vám, jestli se rozhodnete jít do krajských voleb, tak aby se vám dařilo, protože potřebujeme mít na těch krajích slušné lidi. A pokud by se rozhodli někdo z vás kandidovat do Senátu, tak je potřeba, jak prase drbání by to chtělo, aby se trošičku ten Senát změnil, i když popravdě řečeno mám obavy, že se nám to nepodaří. Nicméně vám děkuji za vaši práci, za vaši snahu i za to, že jste si na nás dneska udělal čas. Děkuji. Já jsem jenom chtěl říct, že 20. června v Bílině a 21. v Teplicích máme takové setkání s lidma, kde právě se budeme bavit i o volbách a o těchto věcech. Tak kdo je tam odsaď z okolí, tak vám jsem poslal teďka plakáty, protože jsem to zapomněl předtím, jo. Takže pane Kapal, takže to tam někde máte, tak jestli se vám někde přihlásí ti lidé, tak... Dobře. A nebo když se podívají na Jasan, nezávislý. Já to ještě přečtu potom v rádiu. Jo, ještě to přečtu jednou v rádiu. Tak jo, pane Štěpáne, díky moc a dobrou noc a hodně zdraví. Také, děkuji a nashledanou. Tak vážení posluchači, zítra, jenom si udělám takové promo, zítra od 19 hodin je čtvrtek, to znamená, že zítra od 19. hodiny tady bude Ivan Kratochvíl a budeme se bavit nejenom o volbách, budeme se bavit nejenom o válce na Ukrajině, budeme se bavit o životě. Takže zítra od 19. hodiny tady bude Ivan Kratochvíl. Ode mne to je už všechno. Já se s vámi loučím a pouštím na závěr tu slibovanou písničku Modlitba od sourozenců Ulrichových a pustím ji celou. Ode mne je to všechno, přeji dobrou noc.